My stojí tu jako kamenej. Pomozí přece. Pomoc! Pomoc! Zachraňte mne! Prosím! Slyšíš? Vždy prosí! Stačí dotek hone a všechny jste kamene! Je, oni skameněli. Vážně, jsou docela kamenné. Nezlobte se, tetičky, ale takhle to bude asi nejlepší. Ty už nejsi malá čarodějnice, ty jsi velká kouzelnice. A kameník je fuč. To nevadí. Já teď udělám nějaké krásné kouzlo. Tady z té knihy. Excelence ji teď nebude potřebovat. Celý rok ráda ti ji půjčí na nějaké krásně nádherné kouzlo. Že, excelence? Tak třeba tady to kouzlo. To se vám všem jistě bude líbit. Jarní vánek černou plání. Nad hlavami zas uhání, ať prozáří hola hoj, celé nebe jisker roj. Akční dobrodružný film Iron Man bude promítáno v sobotu 26. července od 20 hodin. Tony se živí jako VIP výrobce a dodavatel technologicky vyspělých zbraní pro americkou armádu a jeho životní filozofii vystihuje věta: nejlepší zbraní je ta, ze které stačí vystřelit jen jednou. Na cestě z povedené prezentace nejnovější zbraně hromadného ničení pro armádní špičky ho na horké afgánské půdě unese jistá teroristická skupina. Muž, kterému ležela Amerika u nohou, se tak rázem ocitá v držení lidí, kteří je po něm chtějí jediné, aby začal vyrábět zbraně pro ně. V neděli 27. července navštíví zámecké arkády Vítězslav Marčík s pohádkou Šípková růženka. Loutkové divadlo můžete shlédnout od 15 hodin. Závěrem našeho vysílání mi dovolte poděkovat vám za pozornost a budu se na vás těšit při dalším vysílání televizního studia Epigon.